13. ročník Karvinského romského festivalu přilákal do amfiteátru letního kina tisíce návštěvníků. Líbí se mi všechno tady, jsme jako spokojní, že pro nás jako tady něco město dělá. Přišel jsem kvůli Rytmusovi. Líbí se mi tu ta hudba, jak tu hrajou. Jsem se těšila na Rytmuse, na Delku a na Beethoven. A Delka se mi líbí hodně. A těším se na Rytmuse. Líbí se mi festival moc, protože jsem tu chodil s mým tatkou. Je tady spousta lidí, já si myslím, že ta hudba, kterou prezentuje romská kultura, takže se líbí všem těm Romům, kteří tady jsou, a doufejme, že jim ta nálada zůstane až do konce dnešního festivalu. Kapely, které se na pódiu střídaly, roztančily většinu publika. Mně se zrovna líbí tady tito Amor Duo, to je opravdu kapela, která umí pozvednout ze židle, což Romové strašně mají rádi. Největším tahákem byl Rytmus, pak také Kale z Rokycan, což je jako taková, myslím si, že stolice romské kultury, také Kmeťo Band, který je velice známý mezi Romy. No a samozřejmě, že patří k nim i Adelka Ferencová, která byla finalistkou Československo má talent. Adelka nejen zpívala, ale křtila i své nové CDčko. Na tom CDčku budou české písničky a anglické. Přála bych si, aby se lidem líbilo. Kmotrem se stal slovenský zpěvák Rytmus, který návštěvníkům připravil skvělý zážitek. Atmosféra je všade dobrá, protože keď prídu ľudia, tak to znamená, že prídu väčšinou kvôli tej atmosfére. K festivalu patří i speciality, které si mohli návštěvníci zakoupit před letním kinem. Tady si přijdou pochutnat na žebírkách uzených nebo i na gojách, které mezi Romy je to takové jako velice žádané jídlo, a bych řekl v této době téměř nevšední, protože toho už není tak, jak to bylo kdysi. Vždy všechny ročníky proběhly v pohodě, lidi se tady pobavili a já si myslím, že tím dáváme najevo určitý multikulturalismus, který tady v Karviné je. Organizátoři mohou být letos více než spokojení. Festival opět přilákal návštěvníky ze všech koutů republiky i zahraničí a atmosféru festivalu podtrhlo i krásné počasí.